Hezký den začíná pravidelný pořad z Moravskoslezské metropole, Ostravské minuty. Zahájíme je představením unikátní linky na třídění odpadu, pak se projedeme Bělským lesem, kde vznikla zajímavá stezka a představíme vám knihovnici, která stojí za úspěšným projektem S knížkou do života. Ostrava se může stát vzorem pro celou zemi v nakládání s odpady. V areálu společnosti OZO v Kunčicích totiž byla spuštěna třídící linka na směsný komunální odpad. Nová technologie dokáže i ze směsného odpadu získat další materiál, vhodný k energetickému i materiálovému využití. Ostrava neustává v práci na zlepšování životního prostředí. Ovzduší už se velice zlepšilo, máme ekologickou hromadnou dopravu a další prvenství nyní Ostrava získala v nakládání s odpady. Odpadová společnost OZO spouští automatickou třídící linku na směsný komunální odpad za 280 milionů korun. Ta linka má dvojí funkci. První je třídění toho směsného odpadu, jak jsme říkali, je to první linka v České republice. Když to řeknu jednoduše, nejdříve to osijeme, propadne všechno organické, propadnou popeloviny, propadnou sutě, nahoře zůstává lehká frakce, kterou dále my nějakým způsobem zpracováváme. Za prvé vytřídíme to, co je prodatelné, to zdůrazňuji, co je prodatelné, to znamená pedlahve, plechovky, polyetylen, folie, barevné, bílé, na všechno, na co máme kupce, to prodáme. Toho je cca 10%. Pak máme 25%, jak už se říká, ty popeloviny a ty věci, které jsou nevyužitelné, ty končí na skládce a zbytek jsou paliva. Je to opravdu technologicky velice vyspělé zařízení, které bude mít pro Ostravu dva efekty, které jsou asi jako opravdu klíčové. První je, že nám klesne poměr skládkování, my budeme opravdu schopni vyseparovat toho odpadu podstatně levněji, podstatně více než doposud, což je ten první bonus. Ten druhý bonus je, že ta třídicí linka umí vlastně vyseparovat odpad, který je možné použít k druhotnému energetickému využití, takže samozřejmě probíhá spolupráce se společností Veolia, která tento odpad dokáže jakoby zpracovat ve své teplárně, prozatím teda v Přerově. A já věřím, že se otevřela, že už běží vlastně i diskuze o tom, že by se vlastně ten výsledný produkt dokázal energeticky zužitkovat i v Ostravě. Teplárenská společnost Veolia už zahájila budování multipalivových kotlů schopných vytříděné odpady přeměnit v teplo a elektřinu. My odsud vozíme 4-5 kamionů, to znamená, dejme tomu 100 tun tohoto paliva, té tapky, a potřebujeme na den 200-210. Jinými slovy, půl výroby tepla na tom novém kotli fluidním vyrobíme tady vlastně z vzniklého odpadu, z toho komunálního směsného odpadu. Linka pracuje ve dvousměrném provozu. V ranní směně třídí směsný komunální odpad z ostravských sídlišť a v odpolední pak dotřiďuje plasty, nápojové kartony a kovové obaly. Bělský les je o něco přístupnější lidem. Byla totiž dokončena stezka s názvem Cesta vody, která zpřístupnila podmočenou část lesa a okamžitě se stala velmi oblíbenou mezi návštěvníky. Na jím začátku navíc vznikly unikátní Pryznicovy lázně. Asi nikoho by nenapadlo, že v Bělském lese v Ostravě někdy budou Pryznicovy lázně. A přece je to nyní skutečností, byl totiž dokončen unikátní projekt, díky kterému je přístupná nádherná část lesa, do které se dalo dostat jen v gumových holinkách a ještě s obtížemi. Stezka se jmenuje Cesta vody. Krom asi 12 naučných tabulí je vlastně domyslná cesta přes 500 metrů povalových chodníků a štěrkomlátových chodníků může provést od Pryznicových lázní po jednotlivé prameny, které tady jsou, a najdou tady své i děti, v podstatě ty nejmenší, tady bude několik dětských prvků, jsou tady nějaké významnosti z hlediska velkého obra, který má přes mala nějaké 4 tuny, jsou tady další aktivity a je tady mnoho mobiliářů z hlediska posezení a právě trávení, ať už rekreačního či romantického času lidí, kteří tady v blízkém okolí bydlí. Cesta vody vede od vyvěrajících pramenů a obnovených studánek podél sezóně zvodněných potůčků až k hluboce zařezanému a divoce meandrujícímu potoku v údolí. Po cestě mohou návštěvníci nakrmit kachny a nakonec si posedět s obrem. Inspirace byla základní. Dostat lidi z paneláku, tady z těch technicky pojatých sídlišť do lesa. A tady ten Bělský les je jedním jako z unikátních prostor ostravské aglomerace.
která poskytuje lidem všech věkových kategorií obrovské využití. A ten vlastně les nebyl přístupný pro tady ty lidi, takže my jsme ho díky tady ty stezce zpřístupnili. Projekt byl náročný na realizaci, protože i dělníci museli celou dobu pracovat po kolena v bahně a vodě. Při odkopávka se zjistilo, že výlužně nám pod nohama pramení velmi silný pramen. Největší výzvou je dostat ten pramen nad ten beton. Když betonujete na pramení, který neustále teče a neustále odtíká, či to bylo velkou výzvou, s kterým jsme si nakonec poradili. Na cestu vody bude navazovat další projekt s názvem Park nad Rybníkem. Napojení je navrženo právě u sedícího obra. Knihovna města může být hrdá na jednu ze svých knihovnic. Helena Dlouhá totiž byla oceněna prestižní cenou Mark za celostátní projekt s knížkou do života, který funguje už 6 let. Projekt s knížkou do života jistě z našeho zpravodajství znáte. Knihovny lákají rodiče a jejich děti, aby co nejdříve získali vztah ke knížkám a ke čtení. Za projektem stojí v naší zemi už od počátku ostravská knihovnice Helena Dlouhá. Bookstart je mezinárodní projekt, který vznikl ve Velké Británii a v českém prostředí ho známe pod názvem s knížkou do života. První ročník proběhl v roce 2018. Statutární město se zasloužilo o to, že můžeme dávat sady na vítání občanku a v knihovně a tato sada obsahuje i poukaz na registraci dětí do knihovny zdarma až do jejich školní docházky. Jinak ta sada obsahuje také Leporello pro děti, pro někoho to může být první knížka, kterou to dítě dostane. Letos běží už 6. ročník tohoto projektu a každý rok se neustále rozvíjí o další a další aktivity a přidávají se nové knihovny. Je jich již několik set. Knihovnice Helena Dlouhá byla za svou práci odměněna cenou Mark. Ocenění je velmi těžší a vážím si ho, ale v podstatě to ocenění podle mě patří i všem knihovnám. My jsme moc rádi, že v naší příspěvkové organizaci, tady knihovně města Ostravy, fungují takové zaměstnankyně, které dělají opravdu svoji práci srdcem a s velkým nadšením a ono je to potom znát. A to ocenění vlastně celostátně jenom potvrzením té jejich dlouhodobé a dobré práce. Sady z projektu s knížkou do života může dostat každé dítě, které má trvalé bydliště v Ostravě a není starší 2 let při vítání občánků nebo v knihovnách zapojených do projektu. Kolegyně Helena Dlouhá byla oceněna cenou Mark na celostátní úrovni, což pro nás je jednoznačně výborná zpráva, protože v rámci tohoto podzimu už je to třetí ocenění, které mířilo směrem ke knihovně města Ostravy, tak nezbývá, než být na to hrdí. Po registraci dítěte do knihovny mohou rodiče a jejich děti navštěvovat všech 28 poboček knihovny, půjčovat si knihy a účastnit se akcí. Český parahokej v posledních letech zaznamenal velký rozmach, což pomáhá v soužití handicapovaných s většinovou společností. Je důležité, aby se už i děti na školách o jejich životě dozvěděli co nejvíce. A proto vznikl projekt Paratour, který letos putuje po ostravských školách. Během mistrovství světa v parahokeji v Ostravě v roce 2019 vznikl unikátní program s názvem Paratour. Ostravští školáci se díky němu mohou interaktivní formou seznámit s tím, co vše mohou lidé se zdravotním znevýhodněním dělat, jak mohou sportovat, či jak fungují v běžném životě. Letos odstartoval už jeho 4. ročník. Já jsem moc ráda, že mají děti nejenom možnost zkusit si sporty pro handicapované, pro parasportovce, ale zároveň s nimi mluvit, diskutovat, jaké to je a poznat, že život může vypadat trochu jinak, než jak ji znají ze svého úhlu pohledu. U těch dětí vidíme jako velkou bezprostřednost a díky té bezprostřednosti z nich oni nemají ten ostych, který mají třeba dospělí lidi a naprosto bez problému si rádi vyzkoušejí některé z parasportu, rádi si poslechnou a zajímají se o to, jaké to je vlastně žít s handicapem, sportovat s handicapem a to je cíl tady toho projektu. Paratour tentokrát zamířila na základní školu Volgogradskou, kde přivezla kompletní sportovní vybavení, zkušené animátory i známé paralympijské sportovce. Je to o tom, aby jsme ukázali dětem, že i na vozíku pokračuje život dál, že se dá sportovat, žít normálně. Strašně mě bavilo ta slepota, protože jsem se vyzkoušela, jak se cítí a je to velice zajímavé tady. Tak byla to sranda, tak furt jsem padal. Je to těžké, ale jde si na to zvyknout. Paratour zamíří do 20 ostravských základních a středních škol bezmála 1200 žáků. Čas pro ostravské minuty je vyčerpán. Díky za pozornost a na viděnou příště.